Pokud se vám dostal do ruky nějaký starší fotoaparát bez expozimetru, může to být buď po dědečkovi, nebo po tatínkovi, nebo z bazaru, nebo někde koupený na internetu, a chcete si vyzkoušet, jak se na takový fotoaparát fotí, musíte mít nějakou možnost změřit expozici, jak bude vypadat scéna, aby byl film správně exponovaný. Expozimetry můžeme mít několik druhů. Jednak je to asi nejběžnější expozimetr, pak je to ten expozimetr ruské výroby, anebo to může být aplikace do telefonu. Pokud nemáte klasický analogový expozimetr, dá se použít i ten v telefonu, což je asi nejvíce dostupná záležitost. Tento expozimetr funguje ve stupnici DIN, kdy podle množství světla ukáže ručička na stupnici třeba při citlivosti 100 nebo 21 DIN. Nasměrujeme proti té ručičce, což je v této části, a odečítáme spodní části clonu a tady odečítáme čas, který nastavujeme na fotoaparátu. Tento expozimetr už umí i ASA neboli ISO a vlastně nastavením tady této hodnoty upravujeme podle toho, jaký máme film ve fotoaparátu. Takže při stovce můžeme měřit hodnotu s tím, že vlastně zamáčkneme tady čudlík a kolečkem posouváme hodnoty proti sobě. Dioda pod průzorem, kterým se vlastně díváme na danou scénu, ukazuje, kdy je hranice mezi expozicí a pod expozicí, takže při této scéně, která je vlastně konkrétně tady na telefon, ukazuje, že třeba vyjde clona 5,6 na jednu čtvrtinu vteřiny času. Aplikace jako Lightmeter lze použít taky, má průhledový střed, která vlastně komunikuje s zadním fotoaparátem a ukazuje nám scénu, kterou chceme měřit. Má dokonce možnost zoomování, takže my si můžeme přizoomovat na určité místo, které chceme změřit. No a samozřejmě zase si nastavujeme ISO. Pokud dáme stovku, tak nám automaticky nastavuje a víme, že na 5,6 budeme potřebovat 1/15 vteřiny. Tady u této aplikace se tímto tlačítkem přepíná na způsob měření buď dopadajícího nebo odrazeného světla. Teďka je to vlastně odražené, když se světlo odráží od scény. Pokud byste chtěli měřit dopadající, tak vám to zbělá. To znamená, že potřebujete do konektoru zasunout fyzicky kalotu bílou, která vlastně měří světlo a přepočítává to do telefonu, do té aplikace. Při určování expozice máme tři veličiny. Jednak je to citlivost filmu, takzvané ISO, potom čas, to znamená, jak dlouho bude otevřena závěrka, a clona, která nám určuje hloubku ostrosti. Základem u analogových fotoaparátů je to, že vlastně zakládáme film o určité citlivosti. Pro ukázku máme tady třeba FOMO 100 ISO, což je 21 DIN. Tady tato informace se nám bude hodit konkrétně tady k tomuto expozimetru, protože měří v hodnotách DIN. Vložíme film. Do fotoaparátu.
pojistný šroubek. Tak. Cívku máme v horní části. Do spodní části přidáváme novou cívku s filmem. Tak. Zavedeme část do nové špulky. Tak. Tak, na značku. Tak, zajistíme. Připravíme první záběr. Tak, máme jedničku. Připravíme si nějakou modelovou scénu, dejme tomu zátiší, kde máme zdroj světla na danou fotografovanou scénu. My naměříme expozimetr na fotografovanou scénu a budeme měřit světlo odražené. Je možné měřit také světlo dopadající, k tomu slouží tady ta bílá krytka, kde se vlastně namíří nepřímo proti zdroji světla a ukazuje nám hodnoty. My si to ukážeme takto, ono je to flexibilnější, že vlastně tady touto částí prochází světlo a ukazuje nám ručička, jaké množství světla prochází. A my si nastavíme hodnotu 21, což je vlastně citlivost toho filmu a podle toho budeme odečítat hodnoty tady dole. Spodní část je clona a tady je čas od 60 vteřin, 1 vteřina, 2 vteřiny a pak je tady až 1000 vteřiny. Dejme tomu, že chceme fotografovat na clonu 5,6 a vychází nám tady 1/8 vteřiny. Připomínám, je to modelová situace. U konkrétních případů se to může lišit. Tak. Máme tady na Flexaretě máme hodnoty. Konkrétně na tento stroji to máme tak, že máme čas. To zkusím přiblížit, jestli to bude vidět. B1, 2, 3, 1/8, 15, 30, 60, 125, 250, až 500. A tady na druhé straně máme celnové čísla 3,5 až 22. Tak, my jsme říkali, že budeme fotit podle expozimetru na 5,6 na 1/8. Takže my si nastavíme 1/8 času. By to mělo být pěkně vidět. Tak máme 1/8. Tady nastavíme na 5,6 a máme fotoaparát připravený na fotografování. Potom už stačí akorát zaměřit, zaostřit a vyfotografovat. Aby jsme si zapamatovali, jakou citlivost filmu máme ve fotoaparátu, protože není možné měnit citlivost po pohlíčku. Některé fotografické přístroje mají na zadní straně takovou kapsu, kdy se vezme část z krabičky a zasune se tady do toho okýnka a vím, že mám nastavený nebo mám vsazený film, který je o citlivosti 100. Konkrétně Flexareta tady toto okýnko nemá, tak já jsem využil té situace, že jsem si tady vlastně jsou sáňky na blesk nebo na zaměřovací průzor, že já si kolikrát udělám jenom takto si vložím ten papír a
a případně ho zastřihnul, abych věděl, že tam mám konkrétně citlivost 100 anebo konkrétní druh filmu, od kterého výrobce vlastně potřebuji. Filmy jsou dodávány v různých citlivostech, dejme tomu 100, 200, 400. To jsou takové nejběžnější citlivosti, dají se upravovat potom různým pušováním a úpravou, o které si povíme příště. Teď už akorát zkoušet nastavovat expozici, zkoušet fotit a uvidíte, jaké budete mít výsledky.